Takže ahoj, zdravím vás tady u mého videa, informačky. Jsem tady jenom já, Madiv, protože Lalus prostě nechtěla jsem mu nějak volat přes Skype, stravovat jenom v informačce, který můžu udělat já sama. Takže to je to a omlouvám se za to, že nebylo teď nějak videa a tak, ale prostě nebyla chuť, čas. Prostě nic a je takový překvapávko, že možná budeme, nebo děláme film, snažíme se o film dělat. Minecraftový. Nevím, jak se to bude jmenovat, neptejte se mě. Takže tak, budou tam asi nějaký herci, naše kámošky, ještě nějak tak a to no a to je asi všechno, takže, no já nevím, takže čus.